Aby mě nikdo nenapadl z nenávisti, tak bych na začátek tohohle videa ráda zmínila, že ne všichni sektáři, kteří vymývají lidem mozky a okrádají je o peníze, jsou nutně špatní. Určitě existují i nějaké výjimky. Každému člověku se alespoň jednou, dvakrát za život stane taková ta hrozná tragédie, že musí opustit svůj domov a jít mezi lidi. I mně se to stalo se mi to před pár lety, kdy jsem byla nucená jet MHD a ocitla jsem se na Andělu. Každý z vás, kdo někdy byl na Andělu, tak jste mohli pravděpodobně potkat takové divné shady týpky, kteří mají oholenou hlavu, stojí na rohu a na sobě mají takové divné oranžové pyžamo, nebo co to je. Já jim v tomhle videu budu říkat sektáři, protože na mě tak působí. Absolutně netuším, co jsou zač a rozhodně to nehodlám zjišťovat. Takže jsem byla na Andělu, všude hromada lidí, nepřátelský prostředí, člověk tam nechce být, už se těší zpátky domů. Já v tu dobu jsem měla psychické problémy. Trpěla jsem depresema, sociálníma úzkostma a různýma podobnýma věcma. Takže jsem byla extrémně zranitelný kus. Nevím, jestli tyhle sektáři na to mají nějaké školení, že se učí poznat takového člověka, nebo jestli to prostě přirozená intuice. Každopádně neomylně z celého toho davu lidí zastoupili cestu mě. A hned na mě ten sektář spustí: slečno, vy máte takový jako smutný oči, vám se v životě určitě něco děje. Říkám, ne, nic mi neděje, já chci domů, já to vůbec nechci bejt, dej mi pokoj. A že možná by můj život potřeboval nějakou změnu, že bych možná jako by se mi hodilo najít cestu. A jestli bych jako v životě nechtěla najít mír, klid a harmonii, já si říkám, no jasně, že jako jo, mír, klid a harmonie, jako kdo by to nechtěl, kdyby se mír, klid a harmonie rozdávali tamhle na ulici, tak tam by byly ty největší fronty. A on mi začal povídat o té jejich sektě, hnutí, organizaci, nebo co to je. Jsou to lidi, kteří odvrhují ty moderní společnost a věci, co nám ubližují, a zaměřují se na vnitřní rovnováhu, mír, klid a harmonii a takovéhle věci. Tak já tam stojím, poslouchám ho a říkám si, ježišmarja, pust mě, už tady nechci být, mě to nezajímá. A já v tu dobu samozřejmě nebyla úplně ve stavu, že bych suverénně byla schopná cizího člověka poslat do háje, ale chlape, dej mi pokoj, mě to nezajímá. Ale prostě já jsem nedokázala někomu říct úplně ne, takže jsem tam jako stála, přikyvovala a v podstatě mě vtáhl do debaty, což samozřejmě byla obrovská chyba. Tak mi začal vykládat o tom, jak pomáhají lidem a jak tohle náboženství jemu hrozně pomohlo, že byl kdysi ztracený a že teď v životě má smysl a je vnitřně vyrovnaný a spokojený. A že i pro mě je ta šance, že o tom mají úžasnou knihu. Jestli bych si jich nechtěla třeba přečíst, říkám, nechtěla, že tu knihu nechci. Ale ta kniha je zadarmo a mohla by vám skutečně pomoct, protože jsou v ní hluboký myšlenky. Tak tam do mě takhle chvíli hučel, snažil se mi tu knihu vnutit, říkal, že bez té knihy prostě můj život skončí a já se z toho nikdy nevyhrabu. A že ta kniha je úžasný životní lifehack a že je zadarmo. Tak já si nakonec říkám, dobře, no bože, tak já si tu knihu vemu, za rohem ji někde vyhodím, protože mi potom dá pokoj, když si tu knihu vemu. Tak jsem si vzala tu knihu, držím ji v ruce, od pohledu vypadá, že je to snůžka keců. A on mi ještě říká, že až si ji přečtu, tak se můžeme setkat, můžeme si o tom popovídat a že určitě i v rodině mám někoho, nebo v známých, v kamarádech, komu by se tohle mohlo hodit. A ať té knize dám šanci, že i když se mi to třeba teď může zdát jako blbost, takže fakt uvidím, že jsou tam hluboký nápomocný myšlenky. Tak držím takhle tu knihu a už si říkám, já bych už jako chtěla jít, jo, prostě já se tady nemám čas vybavovat půl hodiny, já mám své záležitosti, už bych prostě jako třeba šla.
A on, když viděl, že odcházím, tak mi ještě říkal, že oni ty knihy prostě distribuují lidem zcela zdarma, protože chtějí šířit ty myšlenky, chtějí, aby lidi vyléčili svoji duši, aby se zbavili problémů a že vlastně takhle už pomohli hromadě lidem, že ukázali cestu spoustě ztraceným duším. A teď se mě jako ptal, jestli si myslím, že je potřeba lidem pomáhat. No, tak jako samozřejmě, tak asi by se lidi měli pomáhat, je to asi lepší, než kdyby se lidi škodili. Tak jsem mu na to kejvala, jako jo, co na to máte říct na takovouhle otázku. No a on ve chvíli, kdy jsem mu teda jako odkejvala to, že je důležitý lidem pomáhat, tak se na mě vytasil s tím, jestli bych je teda nechtěla finančně podpořit, když oni dělají takovouhle jako prospěšnou práci zadarmo, nemají v podstatě žádnou výplatu, jestli bych jim nemohla dát nějaký peníze. Já si říkám, no jo, už je to tady, zadarmo kniha, zadarmo se mnou bavíš, najednou chceš peníze, já jsem to mohla čekat. Tak si říkám, hele, jo, prostě bavil se tady se mnou, asi mi chtěl pomoct, když se mi to moc nezdá, dal mi knihu, to je přesně to. On mi věnoval čas, dělal, že je na mě hodný a pak mi dal hmotný dar, čímž ve mně vzbudil takový ten pocit, že bych mu měla být za něco vděčná, i když mi tu knihu reálně vnutil a já jsem ji vůbec nechtěla. Tak jsem si prohmatala kapsy a vytáhla jsem 20. Říkám, jo, dobře, tak tady máte 20. No a v tu chvíli začal problém, protože ten pyžamák začal být agresivní. 20 si vzal, ale vlastně mi začal vyčítat, že jsem lakomá, že jsem sobecká, že 20 korun je málo, že prostě určitě tady jdu prostě do nějakého obchodu, ve kterém utratím 2000 za oblečení, pak půjdu tamhle do restaurace, kde utratím 300 za jídlo a že prostě jako 20 korun, to je pro mě prostě nic, jo, že bych možná prostě mu měla dát víc. A byl na mě tak hnusný, že mě se chtělo vysloveně brečet. Vzbudil ve mně ten pocit, že jsem vlastně nejhorší člověk na planetě, protože nechci pomáhat lidem a nechci podpořit jejich hnutí. Byla to vlastně tak dobrá manipulace, že já jsem teda jako vytáhla peněženku, kde jsem měla blbý 200 a to mi vzal. Vysloveně mi to vzal takhle z té peněženky, je s tou 20. A já jsem tam jenom stála a koukala, pak mi vytrhl tu knihu a poslal mě do prdele. Když se ze mě snažil vytáhnout ty prachy, tak hodně argumentoval tím, že mi dal knihu a že ta kniha je prostě na výrobu drahá. A já jsem se jako tak chabě pokoušela argumentovat tím, že přece několikrát zdůrazňoval, že mi tu knihu dává zadarmo. Na tož jeho odpověď je, že on by mi tu knihu zadarmo dal, kdybych nebyla lakomá, ale že já jsem evidentně sobecký člověk, takže mi nic nedá. No. A zajímavý bylo, že když jsem pak odešla pár kroků, když mě konečně pustil, tak mi to začalo docvakávat. Jakmile jsem se vymanila z té jeho přímé manipulace, kdy on na mě měl vliv přímo v tom rozhovoru. A já si začala pár kroků, pár metrů od něj říkat, Ježišmarja, ty seš tak blbá, proč si mu neřekla ne? Proč si neodešla? Proč si mu dávala ty 200? Seš kráva nebo co? Myslím si, že poučení z tohohle celého příběhu je, že každý člověk je náchylný na nějaký druh manipulace a že já jsem evidentně byla náchylná na tohle. Dneska už bych toho člověka poslala do háje, ale tenkrát jsem toho nebyla schopná. Takže pozitivum asi je, že pokud jste podvodník, tak vám vždycky po světě bude běhat nějaká oběť, která se na váš podvod chytne. Peace.